Co víš? Koupila. Ano, konečně se ti dostalo do bedně, že je lepší, keď jdeš v električke, že necvakáš dva lístky pre dva osoby. Ano, konečně jsi si uvedomil, že vypadat jako šunka po záruke dneska už pak nefičí. Jak se těším, jak skákám, jak čertík na strunke. Konečně si to dokázala. A ty si ze mňa prču robíš? Aj z Mekyho, aj z Pekyho. Myslíš, že keď si dala dolu dva gramy, že papeky sa z teba zjančí? No, nezjančí. Takže moja, nekúkaj na mňa jak ustráchaná vidra. Zeber do ruky madrac, do druhej mečík. Ideme šermovať. Atos, Portos, do útoku! Meky, peky! A ideme! An, du, dva, popaslo na ha! Píknem si jak do melona, ha! Skáčem jako kusakla, ha! Z brucha slam si upikla, ha! Už chápeš moja, a ideme! Už chápeš, ak nechceš mať klobáse na zadnici, jako feky, alebo meky.